Ahoj, začíná tu něco magického. Jeden člověk se chce změnit. To jsem já, haha! Držte mi palce. Děkuju všem. OK. Ahoj, já jsem Beat. Ne, nejsou to vzpomínky, je to nový začátek. Chci být trochu jiný než ostatní, nechci už sedět doma, chci být úžasný, chci být jako Superman, který svět, tady obletělo za pár minut, OK, ne, chci být hned svůj, chci dělat to, co mě baví, což rap, Leo, ten si kupuje boty, Ben jede bomby, Mike Spirit lubí ženy, ale co dělám já tu sedím na prdeli, v hlavě mi hrajou slova, hrajou beaty, ale co mám dělat, hned to hrávám sem, abyste mě našli lidi na YouTube, dej si tam třeba dislike, mě to jedno zanech komentář. Já vás mám rád lidi, doufám, že vy mě taky, doufám, že jednou budu slavný, mně je to jedno, jen chci trochu víc než ostatní, nechci sedět pod mostem a chlastat vodku každý den. Bejt TSM, chci být trochu lepší, jako malý kluk jsem hrál GTA San Andreas, hrál jsem CS 1.6, Dead Space, Assassin's Creed, to bylo vážně super, když jsem to hrál poprvé, byl jsem vážně hustý. Všichni kluci na mě čuměli, jaký jsem debil, že to hraju až teď. To ale je jedno, já chci být jiný člověk, chci být jiný než třeba ty, nebo on, nebo oni. Já chci být jen svůj, chci být Johnny Dave, ten už je dávno mrtvej. Já chci být ten kluk, který bude slavný. Já chci být ten kluk, který ho budete mít moc rádi, který se teď mění na lepší, než na hovado na nějakýho debila. Já budu možná jenom slavný. Moc rád bych si to přál, ale to asi každý. Tak se o to snažím, říkáš mi nulo. A co si udělal ty? Maximálně tak hovno. Já jsem Vít, řvěte moje jméno každý den, já jsem Vít. Řvěte moje jméno, řvěte moje jméno, nejsem žádný teplý gay. Prosím, buďte na mě hodný. Snažím se být trochu jiný. O 10 let jsem trochu jiný, moje máma pomohla, můj tata taky, 10 lety, nechci tady o tom mluvit, víte o co jde, mám vás moc rád, vy jste mi ukázali, co je to láska, co je milova, co je to život, než bejt tamhle, vás mám moc rád, tak to pochopte, sedu na ně, i když jsou to zmrdi tam venku, který mě podvádějí, pomluvy, jsem Beat, tak to pochop, baby. Pojď ke mně blíž, řekneš mi, co ke mně cítíš, jestli jsi zlatokapka do piče. Já nechci tady být prostej, moje rodiče jsou vážně hustý, jsou to cool meni. Když jsou rozvedení, je to vážně super, moje máma mi vždycky pomáhala se vším, za to se mi hrozně moc vděčný. Já jsem Beat, řete, já jsem Beat, OK, já jsem Beat, řeš moje jméno každý den, seš mi fanoušek, OK, I love you, baby. Nech mě tady bejt, prosím dej mi tu šanci být lepší než ty, já nechci být jako ty, který chastá vodku každý den, který je TSM, já chci být lepší, já chci být hrozně dobrý, to ale každý snaží se být lepší, ty mi říkáš nulo, ale co si udělal ty si maximálně tak udělal na trávníku hovno. Jsem Beat, řvěte jsem Beat, řvěte OK.